Ahoj přátelé a vítám vás v novém VapeTalku s Radkou, ve kterém se podíváme na sadu trubkového modu a atomizéru EZTube a Zenith Minimal. A tahle sada je zatraceně vymazaná a v podstatě uspokojí většinu vaperů. Pojďme na věc. Inokin EZTube s atomizérem Zenith Minimal. A Inokin nám tady opět ukazuje to, v čem je silnej, a to je v tom dělat vyladěné kity. Máme tady podporu pro MTL-ko i DL-ko, kompatibilitu se Z-coil spirálkami, což je osvědčená kvalita. Maximální výstupní výkon toho modu je potom 40 W. Dále potom nastavení výkonu a indikátor přes LEDku. Co je na tomhle zařízení samozřejmě zajímavé, je jeho ekologické balení, na kterém si Inokin zakládá, které je teda kompletně vlastně z papíru a nachází se tam naprosté minimum plastů. Balení je potom teda takhle samotný ten kit. A dole, musím se přiznat, že tady ty papírové krabičky jsou vždycky hrozně jako zajímavý až jako vtipný. Dole v balení jsou pak samozřejmě návody. Máme tady vlastně USB-C nabíjecí kabel opět slepený papírem. Tady zase máme nějakou warranty card a v další krabičce nesmí chybět další věci. Náhradní pyrexové sklo. Druhá žavící hlava. Ne, tak tady jsou vlastně drip tipy, to se podíváme. Nech to nepoplet. Okroužky, ty samozřejmě musí být gumové. Máme tady MTL-kový náustek, za mě osobně moc fajn. A potom je tam ještě navíc druhý DL-kový náustek. Máme teda vlastně všeho všudy tři náustky, mezi kterými si můžete vybrat. A tady teda už potom konečně je druhá žavící hlava s odporem 0,3 ohmu. Ta je teda určená na DL-ko, na dělání mráčků. Tady vlastně můžeme vidět i takový další malý krůček naproti ekologii, že v balení máme náhradní perexové sklo, tím pádem nás výrobce nenutí, když si ho rozbijeme, kupovat další, řešit dopravu, emise, letadla, bejkárny a tak dále. A zároveň rovnou tři náustky. Na druhou stranu, myslím si, že tenhle, co tam je Origo, tak je úplně v pohodě. Tak, zařízení samotné má na sobě asi snad jediný plast, a to je tady ten kousek, který nám vlastně odděluje atomizér od toho modu. Je to z toho důvodu, aby vlastně se nám to neseplo, zároveň mi to drželo. Tady dole je potom ještě jeden takovejhle malinkatý špuntík, opět, aby se to nějakým způsobem neseplo během dopravy. Nahoře máme potom vlastně bajonetové horní plnění, takže vytáhneme. Zde se potom nachází samozřejmě taková ta naše klasická obvyklá blanka. Takže vrazíme hlavičku do blanky a naplníme si atomizér likvidem. Dávejte si pozor, aby vám nezůstával takhle nahoře ten likvid. Ono to jakoby v principu nevadí, ale jde o to, že časem by se tam mohl naakumulovat a mohlo by vám to třeba protéct, špinit a podobně. Když to dáváme zpátky, tak musíme trefit ten bajonet a upřímně řečeno u toho bajonetu je to takové, jakoby, že to jako drhne, řekněme, což není úplně příjemné. Ve spodu potom regulace airflow od úplně uzoučké malé dírky až po doplna otevřeno. Samozřejmě ze spodu, když ošroubujeme, tak se dostaneme k žhavící hlavě. Pojďme na samotnou trubku, která teda vypadá takto. Pětiklikem si ji zapneme. Dole se nám vlastně rozbliká hezky takhle barvičky. A v tuhle chvíli si člověk říká, OK, tak nějaký trojkliky, dvojkliky. Ale jak se sakra dozvím, jaký mám ten výkon? No, velké překvapení je totiž to, že ze spoda se nachází displej a tímto kolečkem po dvojkliku můžeme nastavovat přímo výkon. Je to nesmírně decentní, jednoduché a musím říct velice pěkné řešení, zároveň s tím výkonem se nám vlastně mění i takhle jako barvy. Je to spíš tak jako na random, že jak můžete vidět, že ty barvy už se nám opakují, ale musím říct, že tohle řešení se mně osobně moc líbí. Kromě toho vidíme dole samozřejmě i stav baterie a naprosto zbytečný nápis Inokin. Zkusíme ještě takhle trojklik, tak se nám zařízení vypne. Trojklikem zase zapneme. A pětiklikem ho vlastně jakoby taky vypneme, ale je to z toho důvodu, že vy projdete trojklik a frčíte dál. Tak, nasadím si atomizér, před prvním použitím samozřejmě nezapomeňte počkat aspoň 10 minut, ještě si zkusíme centerpin. Je odpružený, skvělá práce, takže je samozřejmě možné si na to nasadit libovolný jiný atomizér. Načetl mi to odpor, ten mi to ukázalo a výkon mi to nechal nastavený. No a je to, můžeme jít zpátky do studia a můžeme se o tom pokecat. EZTube a Zenith Minimal. Začneme tím Zenitem, protože já se musím přiznat, že atomizéry z řady Zenith považuji za to nejlepší, co si můžete na MTL koupit v tom klasickém atomizéru se závětem typu 510.
Tyhle atomizéry mají jednu obrovitánskou výhodu a to je to, že výrobce Inokin není pouze výrobcem, který by dělal jenom atomizéry na žhavící hlavy, jenom pody, jenom mraky a tak dále, ale je to výrobce, který vytvořil taktéž řadu atomizérů na MTL-ko, na motání vlastních spirálek. A navíc tento výrobce spolupracoval se člověkem, který se jmenuje P. Bussardo, se kterým jsem se viděl v Paříži a dali jsme selfiečko, bylo to super. A pak jsme šli každý svojí cestou. A tady to vlastně znamená, že tenhle atomizér funguje opravdu velmi dobře. Funguje tak dobře, že nepodává pouze sladké, výrazné, nahoněné chuťové tóny, jako většina atomizérů na MTL-ko na žhavící hlavy, ale umí tu chuť překvapivě i vykreslovat. Já jsem se do toho atomizéru naprosto cíleně, teda tak jako u většiny, ale naprosto cíleně jsem se do toho naléval likvidy, které mi třeba v podech přijdou až jako přehnaně sladké. Likvidy, které si vychutnám na první tři potahy a podle mě to spíše otráví. Likvidy, u kterých si tady v kanceláři řeknu, ty brďo, ten si vezmu domů, ten si večer vychutnám prostě u telky nebo u čehokoliv a bude to super. Jenže pak si ho vezmu domů, uspím syna, jdu k televizi, dám si pár potahů, říkám si, OK, teď by to chtěl něco jako osvěžujícího, trošku se jako osvěžit a vyčistit ty zalepený chuťový buňky tou sladkostí. A to se tady naštěstí neděje. Tenhle atomizér z mého pohledu žádným výrazným způsobem nezabíjí sladkost. Pokud samozřejmě máte rádi až jako extrémní sladkost, takovou tu jednorázovkovou sladkost, tak tohle nebude atomizér vyloženě pro vás. Ale cíleně ji nezabíjí. Tam, kde sladkost je, tak tam on ji ukáže. Ale k tomu všemu opravdu velice dobře vykresluje. Já jsem se do toho nalil řadu složitějších, řekněme, likvidů. Některé byly i částečně tabákové, já to nechci jmenovat, protože potom dochází k nějakému jako blbému porovnávání a vzhledem k tomu, že každý máme úplně jiné chuťové buňky, tak to není úplně fair porovnání. Ale všechny ty likvidy v tom byly opravdu velmi dobré a tím chuťovým podáním si dovolím tvrdit, že se může vyrovnat i některým, zdůrazněním některým motacím atomizérům, co se týče právě prokreslenosti. Takže Inokine, fakt jako dobrá práce. Když se vrátíme ještě k tomu atomizéru konstrukčně, hele, já jsem si tam nechal od začátku ten oranžový náustek, který mi jako tam přijde naprosto v pohodě, takovej trošičku zajímavý designově, funguje dobře na MTL-ko i DL-ko, nějak s tím jako nemám vyložený problém. Jasně, v balení je potom ještě užší, menší pak je tam širší, OK, proč ne. Co mě osobně tady fakt jako extrémně nebaví, je to horní plnění přes ten bajonet, protože já když s tím točím, tak vyloženě cítíte, jak ten kov drhne o kov. Takový úplně... Viděli jste Titanic, asi každý z vás viděl Titanic, jak ta loď prostě, jak to rozervalo ten bok, všechno tam vrzalo, pak se to celý rozpadalo. Přesně ty zvuky, ty rozpadající se lodi, úplně tady slyším. Není mi to příjemné, to mě jako fakt se moc nelíbí to plnění. To je z pohledu vlastně konstrukce toho atomizeru asi jediná nevýhoda. Dole potom regulace airflow je naprosto precizní od obrovitánské díry až po malinkaté dírky, kdy to může mít hodně utažené. Až do nepříjemna, mám radši trošku více vzduchu. Nebo si samozřejmě dá prostě naplno airflow úplně. Je tenhle atomizér, který se u Edgeuse dá se nad i samostatně z mého pohledu pecka, až na to plnění. Pojďme k samotné trubce. Za prvé, já osobně jsem takový trošičku odpůrce těch USB-C konektorů umístěných nahoře. Tady je nahoře v podstatě naproti tomu tlačítku a slouží k napájení, nebo respektive nabíjení baterie s kapacitou 2100 mAh. 2100 mAh je určitě velmi dobrá kapacita a výdrží si můžete dostat až k 15 ml likvidu, což je naprosto fenomenální. Mám k tomu jednu výtku. To zařízení není úplně jakoby malé, když si tady schválně vyndám z modu 18650, aby vám to ukázalo to porovnání. Jo, klasická Sony VTC6. Tak ta baterka jakoby vypadá, že by se tam asi mohla vejít, ne? Ono to se řízně i o dost tlustší než ta baterka. A z toho mi vychází jedna otázka. Proč to není větší baterka? To jste nemohli to tam nějak jako víc namačkat, aby se tam prostě vešla větší? Já netvrdím, že kapacita 2100 mAh je špatná. V žádném případě ta kapacita je naprosto parádní. V porovnání s pody, oproti kterým teda o dost větší, je naprosto skvělá. Avšak osobně si myslím, že tak, když se na to dívám, na tu trubku, která není úplně nejmenší, je o dost větší než některé mechaniky třeba, tak by se tam ta baterka mohla vejít o něco větší. Co mi přijde taktéž trošičku podivné je věc, že ten atomizér je o, co řeknu, milimetr užší než samotná trubka. A říkám si opět, sakra proč? Proč je užší? Proč jste to neudělali úplně stejný?
Ono to designově nějakým způsobem asi jakoby nevadí, to zařízení se nám jakoby zužuje, takový ten typický tvar rakety, že jo? OK, proč ne? Ale malinko mě to zaujalo. Tlačítko, klikací z mého pohledu naprosto v pořádku. Je fajn, že to nastavování výkonu tím kolečkem dole si musíte odemknout dvojklikem, protože to otočení kolečka by se mohlo poměrně snadno přivodit třeba nějak v kapse a podobně, jo, to kolečko je poměrně dosti exponované. Mohlo by se to stát, ale takhle se to nestane. Co je z mého pohledu opravdu velká paráda je to, že výrobce tady udělal vlastně dva kroky, které nám jdou naproti. Za prvé, nastavování výkonu je normálně po vatech na spodním, i když malém, displeji. Je to vážně super. Je to naprostá pecka, můžu si to nastavit opravdu, jak potřebuju, velice detailně. Vidím tam konkrétně i stav baterky. Ale k tomu všemu nám stav baterky ještě schoval do toho samotného kroužku svítícího okolo toho kolečka. Díky čemuž já při každém potahování zjistím, jaký mám stav baterky. A nemusím dělat nějaký prostě ninja pohyb, abych se podíval ze spoda, v jakém stavu je baterka na tom displeji. Vidím krásně barevně v té ledce. To je super. Je to taková ta bejkárna za pár eurocentů nebo dolarových centů, kterou to stojí toho výrobce, ale nám vapedům to jde nesmírně naproti. Takže tady taktéž super. Když se ještě vrátím k té baterce, musím zmínit to, že maximální nabíjecí proud je bohužel 1,5 ampéru a tím pádem doba nabíjení je necelé 2 hodiny. Škoda, nabíjí se to opravdu dlouho. Na druhou stranu, ono, když mě třeba osobně to vydrží naprosto v pohodě celý den, tak se to může v klidu přes noc nabít klidně i pomalou nabíječkou a budu trošičku šetřit tu baterku. Všeobecně tahle sada je nesmírně fajn. Je v tom velice dobré MTL-ko, velice dobré DL-ko, slušná kapacita baterky, pohodlně nastavitelný výkon. Je to vlastně všechno, co si můžeme přát, ale ani nemusíme. A rád bych zdůraznil opět, je tady klasický závit typu 510. Takže když už mě přestane ten Zenit bavit, tak se na to můžu dát něco úplně jiného. Jako úplně. Tady třeba pro zajímavost, můžu zkusit, jestli to bude fungovat. Mám tady DL-kový atomizér vyloženě určený jako na mraky. Uvidíme, jestli se nedostanu na nějaký jakoby mimo rozsah té trubky. Tak. Nastavím si tam nějaký maximální výkon 40 W schválně. Tak natočím. Docela to dá práci, než to člověk natočí. Tak, 40 W. A tak tady máme bohužel... Tady máme bohužel jsme narazili na moc nízký odpor atomizéru. Mám pocit, že tam je limit 0,3 ohmu, nevadí. Jo, ale OK, tak dobře, tady jsem zrovna nepochodil. Ještě si podívám po stole, jestli nenajdu něco, co by vyloženě mělo... Hele, 0,3 ohmu. Právě jsem se na to nasadil motací atomizér na DL-ko. A úplně krásně. Jo, takže chci zase zdůraznit, že tím, že vy si tu sadu koupíte, tak nekončíte u téhle sady. Můžete ten atomizér si dát pryč, nemusíte ho vyhazovat, můžete se nechat na jindy nebo jako zálohu. Můžete si na to klidně namotací atomizér a pořád máte tu trubku dole. Nevyhazujete další peníze. Za mě osobně tohle, kromě toho plnění, je fakticky fajn sada. Co vy na ní říkáte? Hoďte mi to do komentářů, mějte se moc krásně a zase příště. Čau.